Na zahradách v mateřských školách se práce stavebníků mění pod rukama a s posledními dny v měsíci listopadu by mělo docházet k finišování. Zeptali jsme se proto, jak jsou s odváděnou prací firem spokojení na jednotlivých zahradách. Tak já mohu říct, že spokojená jsem, firma pracuje, snaží se už je vidět taky nějaký pokrok. Sice to vypadá, že to není tak rychlé, jak bychom si všichni představovali, ale práce probíhají pravidelně, scházíme se pravidelně, bavíme se o tom, co bude, co nebude, řešíme jednotlivé prvky a hlavně to probíhá docela v pohodě a v klidu. Jak se vám vůbec podařilo tak velkou dotaci získat a v jaké teda byla výši? Takže dotaci jsme získali od Ministerstva životního prostředí a dotace na obě zahrady, na každou zahradu činí téměř 4 miliony korun. Bylo to trošičku takové náročnější na čas, paní učitelky společně s námi vypracovávali projekt, město jako zřizovatel nám pomohlo finančně, což pro nás je hlavní, protože sami bychom to vůbec nezvládli, takže to bylo úplně v pohodě a jednoduše jsme se dohodli. Už teď jsou na zahradě viditelné teda nějaké velké prvky, co můžete třeba zajímavého ještě zmínit a prozradit? No tak, ač to tak nevypadá, tak za mnou stojí altán, tak nějak. Ten bude vlastně přístupný i rodičům a představujeme si, že v tom altánu proběhne spousta společných akcí s rodiči. No a svahoviště, kde budou klouzačky, lezecí stěny, budeme mít lanoviště, budeme mít zahradní sprchu, pískoviště, kam bude trošku přítok vody, takže děti se budou moc, jak my říkáme, bahnit, i když nevíme, jak moc to bude nadšení pro rodiče, ale my se na to těšíme. Jak na práce firmy pohlížejí na druhé straně města v barevné školce? No tak nyní musím firmu pochválit, je vidět, že se opravdu pracuje, každý den přibývají nové prvky. Je pravda, že byla období, kdy jsme se přeli například o materiál, že jsme se nechtěli spokojit třeba například s měkkým dřevem, ale požadovali jsme to, co bylo v projektu. Řekla bych, že se vše vyjasnilo a už akceptují naše názory, naše požadavky a všechno funguje nyní, jak by mělo. A stejná otázka i pro zástupkyni. Jak jste přišli k tak velké dotaci? Jednoho dne přišel na mail vlastně takový plán, že by šlo získat přírodní zahradu. Já jsem se toho okamžitě chopila, protože takovouhle šanci, obzvlášť když 90% dává operační program životního prostředí a 10% město, to se jen tak nenajde. Takže jsem na to reagovala, oslovila jsem firmu, která nám tuto nabídku vlastně poslala. Kontaktovala jsem i hned pana starostu a paní místostarostku, jestli by byli ochotni se tohoto projektu zúčastnit a vlastně ten projekt vést, protože my jako školka bychom to rozhodně nezvládli a oni na to naštěstí kývli. Při tom jednání jsem k tomu teda přizvala i další pracoviště, pracoviště Pohádka a díky tomu nám vlastně tady vyrostou dvě zahrady. Kolem jdoucí si určitě všímají, co nového týdně přibude, co ještě tedy dětem bude sloužit. Tak budou tady klouzačky, bude tady lanové bludiště, bude tady trampolína, bude tady staveniště, pítka pro vodu, ohniště, hra s vodou, mlhoviště. Bude toho tady strašně moc. Zaječí nory, vrbové domečky. Prostě na každém místě něco bude. Samozřejmě bude i prostor pro běhání, pro nějaký volný pohyb, ale bude to maximálně využité. Takže příští rok na jaře už děti budou moci si hrát na nové zahrádce. Já doufám, že již v zimě, protože tato zahrada by měla sloužit vlastně i v zimě, nejenom v letních měsících, takže se budeme snažit opravdu už tuto zimu zahradu využít. Děti v Pohádce přispějí svou tvorbou do zahrady také. Na svatého Martina při výtvarných dílničkách vyrobili třeba barevné kamínky nebo keramické ruce. Kde najdou jejich výtvory své místo? Výrobky, které dnes děti vyrobily, tak jsou připravené do zahrady, bude to takzvaná zahradní mozaika. Děti vyráběly keramické ruce, ze kterých se tvoří teďka květiny a budou vloženy vlastně do stěn kopců, aby nám to zahradu zdobilo. Malovali kamínky, takže to je úplně úžasný a my za to můžeme poděkovat vlastně za tohle zprostředkování zase firmě, která zahradu realizuje a výtvarnicím Lucce a Kláře z dílny Bosorka z Janských Lázní.